Šutrano, jsme jmenuje GeniMary98 a já si tam u dalšího random vlogu. Je teda už asi po čtvrt roce, mám naplánovaný teda už i další, teda respektive já už ho mám natočený, ale ještě není vydaný. Natáčím to teďka svým mobilem, protože kameru nemám, teda respektive tadyhle je, ale nefunkční, ale tak to jste ještě nezažili. Hrájem takhle velko s kamošema. Teda respektive s jedním, protože měli jsme hrát ještě s druhým, jenomže ten šel hnedka ze začátku AFK. Moment. Takže hráli jsme nakonec 3v5 už od začátku. A prostě tvé, řekli jsme si ty ve 20 prostě končíme. Prostě. Jo, jenomže to jsme si neuvědomili, že prostě hrajeme třeba proti 20kám, 30kám, prostě lidem, kteří to ještě úplně neumějí. Že? No. To jste měli vidět, ten čurbes. My jsme to první 40 minut defovali, pušnili nám spoustu turet, jasně. Ale prostě já hraju jako mainchampa, trashe, prostě já ho hraju všude furt, či jo. Nakonec, protože já jsem měl teda hodně špatně, ne úplně hodně špatně, ale nebylo to úplně nejlepší skore, no, protože prostě měl jsem připravený support, jakoby prostě věci. A asi 2,5, sice jsem promrhal prostě na tom, že jsem stavěl do tanka. Potom jsem to prodal a začal jsem to stavět full AD, teda AD, lifestyly a tak spíš. Že jo, no, to jste měli vidět ten hry. Prostě potom enemy team prostě už to pomalu vzdával. Prostě tvé Nasus hodil Ečko pod turetu, kde jsem byl já, takže to hitlo mě. Šel tam, začal samozřejmě do něj jít automaticky tureta. Chtěl zdrhnout, trash, hook, odhodil jsem ho potom ještě Ečkem, ty vole, blíž k turetě, dead, a už to jelo, prostě, konec, no, a prostě, potom šli dva enemy AFK, a už prostě jsme jeli čoro, tady vidíte statistiky, respektive vy vidíte hodně odlesk asi, tady to je náš tým, tady to je enemy tým. My jsme poradili prděle prase. To je takový čičí, to jste normálně prostě, tvé hráli jsme, počkat, je to tady napsaný, hráli jsme 58 minut a 30 sekund. A byli to prostě, už jsme si říkali, tvé, že to ve 20. vzdáme, ale prostě podívejte se ještě jednou. Tadyhle prostě, tohle jsou vlastně naše statistiky týmový, jakože prostě Baron, Drak a Věže, oni se začátku strašně vedli o toho Barona, teda ne o Barona, bo oni měli 4 draky vlastně, hnedka, potom je, ne vlastně potom už jsme jim ho jednou ukradli, nebo ne ukradli, ale prostě vzdali toho draka, protože už jsme je rekili během toho prostě. Potom jsme prostě měli toho jednoho draka, sejmovali jsme Barona, v ten moment nastala prostě gigantická přesilovka, to byly ještě 4 ten moment a prostě dostávali na prdel neskutečně moc, no a následně prostě šel další AFK, sejmovali draka, ještě dalšího, jenomže furt proti nám hrála Morgana a Nasus, proto mám teda ne úplně vábný skóre, to protože vlastně já jsem to vůbec nestavil jakoby proti takhle, Magic Resisty, že jo, takže Morgana prostě k Včkem brala hodně, ale potom ten Nasus ten bral taky mrtě, protože prostě ten měl se stakovaný jak prase, já tolik staků neměl ještě, protože trash stakuje trochu jinak než Nasus. A prostě i když mi dal damage, tak to nebylo nic velkého, prostě tam šlo to, že prostě my museli chodit v přepadech prostě, že jo. Ale prostě oni to fakt lamili, prostě jdu dozad, oni si prostě, oni mě pítěj, jo, prostě a stejně s tím už nic neudělali, protože prostě jsem tvé odhodil, jednoho jsem hooknul, ultina na dalšího exhaust, protože jsem měl furt support summoner spely, takže jsem měl furt exhaust, takže jsem mrtě zpomalil a mý kolegové je zabili. Prostě v ten moment prostě, co jsme dostali toho druhého draka, tak jsme pušovali o mrtě rychlej a oni už neměli šanci, takže jsem z toho teďka fakt úplně vyblotej, takže GG, prostě já jsem napsal takový to GG easy react, čiho na konci úplně no nic, takže to bylo asi všechno prostě úplně gigantická super hra, mimochodem teďka je v čtvrtě na 12 a prostě byla to
skvělá hra, úžasná, byla to super, prostě bomba. No, takže se mějte pěkně, učujete si života a někdy příště, adios amigos.